Namaste, já vítám u tohoto videa zrozence ve vodnáři, ty, kteří mají měsíc ve vodnáři, či ascendent ve vodnáři. No a my se podíváme na to, co vám chtějí sdělit tarotové karty. Pro vás nějakým způsobem hodně důležité odseknout se od svých iluzí, a to v několika vlnách, i za cenu toho, že se nějaké vztahy trošičku pošramotí. Nezdá se mi, že by to bylo vyloženě špatně. Ukazuje se tohle, ale že se to děje hned ze začátku roku. Nikdo není vítěz, nikdo není poražený, přestože vy se můžete cítit jako vítěz tím, že jste se odsekli od těch iluzí. Je potřeba hodně vnést pomoci do rodinného systému, být tam jako zdroj síly, jak pro děti, tak pro partnera, tak pro rodiče. Ukazuje se tady i na hodně mužské síly, co znamená já rozhoduji, já říkám, já řídím. A to proto, abych vyjasnil věci ohledně lásky a zároveň udělal důležitá rozhodnutí, které partner nebo nějaký muž v rodině nečiní, protože má málo energie, protože se dostává do nějaké fáze, ve které spíš hibernuje. Zdá se, že to bude ale poté vnímat trošičku jako podvod, nicméně takové vyčerpání toho vztahu je tady hodně cítit. Bude potřeba načerpat svoje vlastní síly někde, řekněme, v ústraní. A to se tady už blíží trošičku k tomu jaru, kde je vidět, že je nedostatek energie, nedostatek sil. Musí se hodně plánovat s tím, abych dokázal nakládat s tou energií. Je tady i to, že musím dát věci do pořádku nějakou legální cestou, to znamená, moje realita musí odpovídat legální cestě. Jsou tady změny, které děláte kolem financí, a znovu se tady poukazuje, že přestože je tu nějaká nabídka nebo možnost vyřešit své finance, tak vy tam máte založené ruce v kapsách. Bude to platit zejména pro ty, kteří jsou nějakým způsobem spojeni se znamením Kozoroha, tam už se to jednou objevilo, tahle informace. A jinak je tady nějaké přivítání. Podíváme se do období léta. Je tady přivítání nějakou ženou, kamarádkou, která si spravuje své finance, žije ve městě. Je tam možné stěhování buď z důvodu, že tam jedu za někým, koho miluji, nebo tam jedu čistě za tou kamarádkou, protože jí mám rád, nebo řeším svůj vztah. Může tady být v tom létě také odpoutání od původního vztahu, abych vlastně spíš takhle z mrtvých vstání, že já vstávám z mrtvých, abych se tak nějak jako probudil, dal do pořádku. Je tady hodně ospalé energie, rozmrzelosti, ale na druhou stranu je také vidět, že spoustu věcí víte, jenom je chcete moc propřemýšlet, cítíte se trošičku vyřazeni z hry, kterou jste hráli, nezdá se, že byste byli ti vítězové, bude to chtít od vás hodně trpělivosti, zejména v oblasti citů, tady může být úbytek, pocit takové vyprahlosti, je tady vidět hledání cesty, která se týká nějaké spíš vnitřní cesty, moje deprese, moje smutky, moje pocity okradení od někoho, kdo mohl být mým partnerem. Zároveň jsou tady nějací dva muži, teď pokud jste gejové, jsou to potenciální partneři, pokud jste ženy taktéž, pokud jste muži, mohou to být naopak rivalové v lásce, ale stejně tak to může zastupovat vaše partnerky nebo potenciální partnerky. Je tady snaha zvýšit svoji sexuální atraktivitu, ale aby se tak stalo, museli byste se víc jako odseknout od minulosti, a než odseknout, spíš udělat rozhodnutí, vyskočit prudce kupředu, odpoutat se od toho, co bylo. Jsou tady kolem toho nějaké cesty. A je tady znovu odpoutání, zejména pracovní.
a pro některé tady může být odpoutání se od sexuálního vztahu s ženou nebo s mužem, kteří měli hodně takovou temnou sexualitu. Když se podíváme do období podzima, řekl bych, že jsou tady příznivé podmínky na hledání práce skrze doporučení, může tady dojít k doporučení. Je třeba zachovat klid, změny, které se dějí na úrovni bydlení. Zdá se mi, že tam je spoustu věcí kolem domu, které se musí udělat, které se nemůžou nechat jenom tak ležet. Přesto je tady nějaké zakončení. Centrem tady je dítě, které žádá pozornost a já na něj hledám vlastně prostor. Hledám i pro něj prostor. A hledám prostor i pro svoje vnitřní dítě. Je tady potřeba najít nějakou vizi, která odpovídá vnitřní pravdě, zároveň, aby mě to bavilo, naplňovalo. Je tady vidět snaha odpoutání se od velmi dominantního muže nebo partnera a s tím, že dočasně na mě napadá všechno možné, povinnosti, ale řekněme, že to dopadne dobře. Je tady vidět vliv třetí osoby na váš vztah. Pokud jste svobodní, může to představovat větší množství nápadníků, kteří vyžadují pozornost, ať už sexuální, nebo vyžadují pozornost takovou tu opečovací. Je tady vidět cesta jakéhosi dítěty s mužem, takže mě to napovídá, že to může docházet k tomu, že muž přebírá větší odpovědnost za děti. U vás je tady informace o tom být trpělivý, nechat věci probíhat vlastním tempem. I ve vašem případě se tady ukazuje na odpoutávání se od nějakého původního stavu věcí, ať už v práci nebo v partnerství. A to, co je velmi zajímavé, je, že na zimu vám tady vychází poměrně málo karet. Je tam touha po exotice, je tam touha po cestování. Máte tady dvě karty, které vás vlastně vysílají do světa. Klíčem je tady trpělivost, užívat si bohatství, které mám, ale je tady také samota. Samota, která se překlápí do stresu. Myslím na to, co bude, nejsem úplně spokojený s tím, co mám, cítím se vyhořele, ale klíč je tady jít za svým cílem a uvědomovat si duchovní rozměr rodiny. Tady pokud něco neklape vnějškově, pokud jsme se rozvedli, pokud nežijeme spolu, tak si stále uvědomovat ducha té rodiny, protože duch rodiny je klíčem. Tak, podíváme se, co k tomu chtějí říct anděle hvězdného Avalonu. Valiel, přepojení vědomí, studna přání, což odpovídá té kartě hledání o něch vizí. Může u vás v nadcházejícím roce dojít k tomu, že si uvědomíte, že je důležité následovat svoje srdce, opustit bolest, uvědomit si, co mi dává vnitřní sílu. Je tu nějaký čas na přepojení a tam, kde jsem říkal, že je důležité udělat ten skok, tak to je ono přepojení vědomí, ta kvantová vlna, to je něco, co vydáváte jako signál vesmíru a teprve potom se můžou začít dít věci ve váš prospěch. Mám takový celkový dojem dobrý, ty informace můžou působit děsivě jenom protože jsou tak nahuštěné, ale v celku to má takový příznivý průběh. Necítil jsem tam žádný zásadní zvraty ve smyslu nečekaných věcí. Podle mě všechny ty informace už máte a jenom se vám to bude skládat jako pucle, takže vy vždycky uděláte další krok, když se vám to poskládá ten obrázek. Co tu působí za zákon vzhůry, chybějící vize, takže jsme opět u toho. To je ono, co říká ta studna přání a to je ono, co tady hledá pan Rohlíček. Takže chybějící vize je něco, co vám vlastně nechtějí ze zhora jenom tak dát, proto abyste si uvědomili, že žijete život trošičku jako přízrak a že vytváříte prázdno. Proto je pro vás důležité setkání s někým, s něčím, s novou prací, s novým partnerem, aby se ve vás objevilo něco jako radost. Radost, která
vám pomůže tvořit ty vize tak nějak víc založené na pravdě vašeho srdce. Tak já vám přeju, abyste tu vizi našli. Když ji nebudete mít, nezoufejte, ponořte se jenom víc do sebe. Mějte se krásně a budu se těšit v dalším tarotskopu třeba příští rok. Namaste. Thank you.